pokus o první start Xenonu, zamontovanýho v parabole Fichtla. Zde zdroj vysokého napětí, zde baterie, tady trochu elektronika ještě originální, zde máme spínání, to se zapojí místo H4. Druhý Xenon je ještě zabalen, zde je umístěn Xenon, tady je to i s přepínáním dálkových tlumených. Nyní se to pokusím spustit. Zde umístím nějakou kameru a budeme doufat, že ten Xenon nastartuje. Ještě zjistím, to je trochu komplikovanější, že jsem zapomněl zjistit, který pin je, tak to ne. Bylo H4 zjistit, kam to napojí, tohle jsou dálkový, tohle jsou tlumení. Takže to tady napojím a hustý. Xenon se nám rozsvěcí. Tyvo, to svítí mrtě. To je prostě parádní. Tyvo, to oslňuje úplně. To svítí. To nějak rychle startuje. To svítí úplně luxusně. Ještě musím pořádně udělat uchycení, tak teď to zkusím dálkový. To je trochu hází. No to je až moc parádní, to svítí úplně všude. No dálkový trochu, to se jdu podívat z dálky jako. Svítí to moc nahoru to světlo. Do Pangeitu to svítí teďka. Ty, nedá se na to vůbec dívat a... Vlastně. Já teďka nevidím na ty kabely. Červený to byl, ne? No to je parádní! Parabola už docela hřeje. No. To je parádní. Všichni čumí něco na Fichtloj. No. To svítí skoro před parabolu. To svítí nějak nahoru. To se musí ještě poštolovat, ale Xenon svítí. Je to špatně, s tím se bude dobře jedný v noci. Tak. Tak. No jo, ale elektronika docela od toho hřeje, jako. No, bude chtít ještě potunit. Je to uchycení toho Xenonu. Nevím, jak provizorně, ale svoji funkci splňuje naprosto výjimečně. Zde můžete vidět Xenon fakci. Jo. Jak svítí. Dálkový teďka zrovna pouštět jako nechci, nebo jo, vlastně můžu. Když na to neuvidím, tak modleme se, ať to nevyskartuju ten zdroj. Jo. No, teď nic nevidím. To jako hodně funguje tady. Tady takhle. Vevnitř je to si ten Xenonek pěkně schovaný. A. Takže nám tady pěkně jezdí. Ty na té kameře to svítí jak žárovka. A vytváří opravdu příjemný efekt. Na mého superovýho Fichtla.